stačí to. Mm-hmm. Zdravím vás, přátelů, pokračování svého cestovatelského blogu. Tak po víkendovém focení, co jsem měl v Praze a ve Zlíně, tak teďka jdu fotit další skvělou slečnu. Budeme fotit nějaký portréty a spodní prádlo. A já jsem se teďka včera dozvěděl, mě napsali z jednoho časopisu, budu mít v lednovém vydání editoriál asi na jednu stránku. Ten časopis má náklad nějakých 130-140 tisíc kusů, vychází to v celé republice, takže bude obrovská reklama, tak už se teďka moc těším, který časopis to je, tak vám neřeknu. A ještě vám chci připomenout, že mám tu soutěž, abyste mi posílali ty hlasy. Tato kamera, kterou teďka natáčím, tak má takový nekvalitní mikrofon, takže teďka, co teďka mluvím, tak slyšíte tak nekvalitně, tak právě proto soutěžím o tu zrcadlovku, která natáčí taky ty videa. To, co dneska natočím a nafotím, tak uvidíte zase na mém blogu. A já vás všechny zdravím a když tak dneska uvidíte další vstup, tak se zatím mějte a nazdar lidi.